A jsme tu zase. Oh. Takže dáme 2-2, nebo 2. Nebo dáme 2-2. Je to lepší? Jo, co jo, to je? To je nějaká kluza. To je naše taky mapa, tady to. Já letím dolů. To vytvořil kahuna. Já letím dolů. Takže já jsem to ještě ani jednou nejedal. Skaž taky dolů. Počkej, já tady pobiju. Joj. Jeďte všichni dolů. Hele, on jede. On spadne. Co jsi to vytvořil za mapu, ty vole? On spadl. Hej, tam je nějaká zeď. Já jedu dál. Já jedu dál, do ní. Bý. Hej, tak to je sek mapa teda. My hrajeme poprvý. No, spíš já. No. Kahuna už jí hrál dřív. Já, koukej na to. Jo, kysel to. Dělej, skoč. Jsi trubka. Hej, tak to je prdel. Demolition derby. Tak to je ono. Tak jdeme znova. Jo. A proč já letím vždycky první? Ne, ne, já nechci spadnout. Ale děti, já jsem nespal. Jo. Je to sakra. Já padám dolů, no. No. Kde jsi? Dole se spadl. Aha. A ten jeden tam zůstal. To je dobrá mapa. No, ale ne moc randovní, protože tady se nedá bitkovat vůbec. Jo, ne, a on sám spadne, ne, ty vole, tak jdeme, hej, já do ní strknu, na ně, jo. On strkne, potkáš mě, jo, potkáš se mě. Píši šínek, hele, on spadne. Jo, koukej, já, víš, co dělá. A na mě. Koho schodím? Mě? Ne. Nikoho, ani jsem se žiješ. Go. Jo, a chtěl bych sem začít natáčet vlogy, až si koupím kameru. A taky budu nahrávat z Postal 2. A on mě podkazil. Jo, on na to vyskočil. Hele, on tam možná ale je, kámo. Ne, on už padá. To seknu. Jo. No tak já, tady to je poslední video, takže já se jdu sklouznout. Hej, schodíme tam, zůstaneme nahoře jenom my dva. Proč nejde? Jo, aha, to musí být. Hej, zůstaneme nahoře jenom my dva, musíme tam zůstat. Já jsem tady zůstal. Já jdu trošku dál totiž. Já ho tam strknu. Jo, dobrý, jsme tam my dva, teď si stoupneme k sobě. Ale oni nás neudějí. No a co, jsme tam my dva nahoře. Já jdu k tobě. A teď se otáčím. Fůj. On to chce vít. Tak, a jsme tam nahoře, my dva. Ty modrý a šedivej. Tak, a směle se rozloučíme. Skočíme dolů. Takže... Čauky! Čauky. Jo.